Kapitola 2. Vítejte v Soutoku. Ve městě Soutok bylo rušné dopoledne a čtvrť trhovců praskala ve švech. Davy lidí proudily sem a tam s cílem nakoupit všemožné věcičky i pochutiny. Slunce příjemně hřálo, což byla po několika deštivých dnech vítaná změna. Hlavní obranná věž, které se říkalo Gertruda, byla ověšená barevnými prapory a vlajkami. Malé děti pod ní pobíhaly a šermovaly mezi sebou dřevěnými meči. Skupinky stráží chodily napříč městem tak často, že i zkušení zlodějíčci byli dosti nervózní, když si chtěli něco přivlastnit. Movitější měšťané sledovali tento překrásný chaos ze svých balkónů a popíjeli k tomu kvalitní vína. Hospody byly narvané k prasknutí a v ulicích to vonělo kouřem z pouličních udíren. Lidé se nebáli v tento den utrácet a obchodníci to moc dobře věděli. Ti trochu bohatší se doslova nacpávali klobásami, uzeným masem, sýry a dalšími specialitkami. Soutok byl ve srovnání s hlavním městem malý, ale v tento den to vypadalo, že má snad 1 000 000 obyvatel. Příčinou všeho veselí byla slavnost zvaná Purpurový svátek. Soutočtí hrdě slavili tento pro ně výjimečný den od okamžiku, kdy bylo město před více než 100 lety osvobozeno od krutého nepřátelského obléhání. Hodně svátků má i svého hrdinu. To platilo i zde. Město prý díky lsti a odvaze zachránil místní rytíř Radulfus ze Soutoku. V rámci slavnosti se vždy podle zvyku konala minimálně jedna poprava s pořádnou parádou kolem a také rytířský turnaj. V noci se pak na náměstí Radulfuse ze Soutoku pálily pitoreskně zdobené atrapy obléhacích strojů, což mělo za cíl připomenout, jak tenkrát obléhatelé dopadli. To vše za doprovodu bubnů a píšťal. Jinými slovy, jednalo se vždy o nejdůležitější den města. Žebráci měli oproti běžnému dni až 4krát větší příjem a někteří z nich už na čas oběda utráceli v chudinských krčmách. Ty byly charakteristické špatným pivem, ještě horším jídlem a nepříjemným odérem. Tam ale Lily, Oxa a Moritz rozhodně neměli namířeno. Jejich hlavním cílem byl úřad pro správu a evidenci majetku, který byl kontrolován přímo z královského dvora. Budova úřadu byla 3 patra vysoká s cimbuřím lemovanou střechou, kde chodili pořád dokola 2 strážní s kušemi. Dovnitř se vcházelo po masivním kamenném schodišti, vedoucím přímo z hlavní ulice, které se trefně říkalo Rušná. Masivní pokované dveře byly otevřené a z každé strany stál voják s halapartnou. Občas dveřmi prošel nějaký ouřada nesoucí štos na žloutlých papírů. Oxa vykročila sebevědomě vpřed a Moritz s Lily se vydali za ní. Stráže nijak nereagovali a nechali je projít bez problémů dál. Ocitli se náhle na malém nádvoříčku. Naproti nim stály 2 dřevěné cedule s nápisy, které mluvily jasně. Správa majetku doleva a aukční síň doprava. Vydali se tedy dle ukazatele doleva. Dveře byly opět otevřené. Stál u nich pouze jeden strážný s nemoc bystrým výrazem ve tváři. Ten se bez váhání a bez větších emocí zeptal, kvůli čemu sem všichni 3 přivandrovali. Oxa natáhla ruku s podepsanou smlouvou a nastavila ji strážnému před obličej. Pár vteřin si nebystře vypadající muž onen papír prohlížel, ale pak se podíval zlodějce do očí a vysvětlil jí, že čtení není jeho silná stránka. Lily se škodolibě uchechtla, ale hned zvážněla ve chvíli, kdy na ní strážný vrhl zamračený pohled. No, jedná se o přepsání nemovitosti, které musíme evidovat, řekla Oxa. Dobrá, ale půjdete jen vy 2. Tady cizinec počká venku, protože pan Claudius nemá rád moc lidí u stolu. Odvětil s mírným zakoktáním strážný a pokrčil u toho své srostlé obočí. Beze slov na sebe všichni 3 kývli a obě sestry vstoupily dovnitř. Moritz si zatím zapálil dýmku a zkoumal zřejmě nově vytesanou sochu správce ze Soutoku, která stála uprostřed nádvoříčka.
Dřevěné parkety dívkám praskaly pod nohama, když procházeli místností s velkým lustrem a ošoupaným kobercem. Na konci celého prostoru byl umístěn masivní dubový stůl, za kterým seděl starší chlapík s knírem a solidní pleší. Vlasy měl už jenom po stranách hlavy a všechny byly šedivé. Dívky zdvořile pozdravili a přistoupili ke stolu blíž. Muž zrovna něco přepisoval na pergamenový papír a na dívky se ani nepodíval. Posaďte se, prosím, hned se vám budu věnovat. Pronesl monotónním, ale ne moc příjemným hlasem. Udělal brkem poslední tečku a odložil jej zpět do nádobky s inkoustem. Papír dal hned poté na polici za sebe vyschnout. Oxa se nadechla v domnění, že se představí. Než však stačila cokoliv říci, tak úředník začal sám. Jmenuji se Claudius, ale hodně lidí mi také říká jednoduše správce majetku. Zastupuji zde v Soutoku královský úřad z hlavního města, tudíž jsem zde vážená osoba. Mám hodně práce, takže to zkrátíme. Nezajímá mě, odkud jste a co děláte. Zřejmě chcete předložit smlouvu o tom, že jste nabili nějakého majetku nebo ho jdete někomu přepsat. Pokud je to ta první varianta, tak potřebuji danou smlouvu, která ovšem musí být označena symbolem úřadu pro správu majetku. Pokud takto označená není, tak je považována za neplatnou. Samozřejmě k tomu nesmí chybět ani poplatek za evidenci, který může činit až 20 zlatých. Záleží na hodnotě majetku. Pokud je to ta druhá možnost, tak jde v podstatě o to samé. Takže prosím, jaká je vaše situace? Oxa po malé pauze, kdy přemýšlela, jestli úředníkovi vrazit ten brk do krku, začala vysvětlovat důvod jejich návštěvy. Během svého monologu si všimla, že si úředník prohlíží její sestru Lily. Ta se mlčky rozhlížela po místnosti, avšak celému rozhovoru zároveň pečlivě naslouchala. Fascinovala jí vůně dřeva smíchaná s vůní inkoustu a vosku. Představovala si, že v takové místnosti čte o přírodních úkazech, nestvůrách obývajících temné hvozdy a temných silách, které jí připravili o milého. Když Oxa skončila, tak se Claudius jen pousmál a začal potichu vysvětlovat. Je mi opravdu líto, že vám matku vzal mor. Bohužel starostův podpis mi nestačí. Na listině chybí razítko našeho úřadu. Proto nemůžeme vědět, zda jste ho k tomu nedonutili násilím. Nicméně jsem empatický člověk a myslím, že vím, na čí straně stojí pravda. Razítko jsem schopen doplnit dodatečně a odpustím vám i poplatek 10 zlatých. Ostatně pan starosta ten dům časem oželí. Oxa i Lily byly napjaté, s jakou alternativou úředník přijde. Půjčte mi na 2 dny svoji sestru, mladá dámo, a vše bude zařízeno, jak si přejete. Řekl sebevědomě úředník a významně pozdvihl obočí. Oxa i Lily se na sebe podívali a ve stejný moment svraštili svá čela. Možná jste si toho nevšiml, protože asi kvůli svému věku hůře vidíte, ale my nejsme děvky, pane správce každého pravétu ve městě. Rozčílela se Oxa a sebrala vztekle smlouvu ze stolu. V případě, že nechcete spolupracovat, opusťte budovu správy majetku, vy 2 vesnické čůzy. Tu vaši chaloupku si můžete nechat zapsat třeba u kováře, protože zařídím, aby vás dali na černou listinu. Vztekal se vrchní úředník Claudius. Jo? A pod jakým jménem? Nepamatuji si, že by vás naše jména během rozhovoru nějak zajímala. Vypálila ze sebe výsměšně Oxa a zamířila ke dveřím. Úředník praštil vzteky do stolu a zavolal na strážného, aby zatarasil dívkám cestu. Muž s připitomnělým výrazem vkročil do místnosti a namířil hrot halapartny na Oxu. Ta však ladně s rychlostí blesku obtančila hrot zbraně a poté nakopla strážného do rozkroku. Muž zasténal a upustil halapartnu na zem. Děvčata ho rychle nechala za svými zády a utíkala na nádvoříčko. Moritz byl hned za nimi a na nic se neptal. Kolem stráží u brány prolétli jako vichřice a než se strážní na něco zmohli, byli pryč. Měli teď namířeno za svými známými z vangárdského cechu zlodějů, tedy jednoho z nejstarších cechů v tomto království. Jen tam se daly některé problémy skutečně vyřešit. Správce majetku Claudius seděl mlčky u svého stolu a pozoroval strážného, jak se opírá o hlapartnu a zhluboka dýchá. Zmiz z očí, zakřičel zlostně. Strážný, co si zakňoural, pokrčil rameny a vybelhal se ven z místnosti. Claudius přemýšlel, jak by přece jenom mohl ty 2 drzé vesničanky dostat. Jednu za mříže a druhou do postele. Zamyslel se tak hluboce, až na rozepsaném dopise udělal brkem obrovskou inkoustovou skvrnu.
Trojice v čele s Moricem zaběhla do postranní uličky, pak proběhla přes malé náměstíčko a již klidným krokem odbočila vlevo, vpravo a nakonec vystoupila nahoru po kamenných schodech. Obě dívky se během chůze chichotaly a Lily chválila Oxu za její pohotovou reakci. Asi ho tohle nedonutí se naučit číst, ale víc jsem pro něj udělat nemohla. Odpověděla starší sestra ironicky a obě opět vyprskly smíchy. Moritz šel několik kroků před nimi a moc je nevnímal. Sledoval všechno, co se kolem dělo. To už byla jakási profesní deformace. Malebnou a hezky udržovanou uličkou vyšli až na Královskou třídu. Ta se nacházela poblíž řeky v jižní části města. Lily zaujal velký hrázděný dům s barevnými vitrážemi a venkovními lucernami, který na svém vývěsním štítu nesl krásný název. Dívka se pozastavila a přečetla ho nahlas. Vanguardská obchodní společnost. Přesně tak, sestro, jsme tady. Zde mě učí tomu krásnému řemeslu, ale nikde to neříkej. Oficiálně je to prostě obchodní společnost. Odpověděla Lilianě trochu pyšně její starší sestra. Skutečně tomu tak bylo. Moritz zaťukal nějakou šifru na krásně zdobené vstupní dveře. Po chvilce v nich luplo, panty mírně vrzly a do ulice vykoukl menší zrzavý chlapík s bratkou. Prohodil s Moritzem pár slov a nakonec přikývl a otevřel dveře do kořán. Moritz rukou naznačil, aby její dívky následovaly. Dveře se za nimi zavřely a Zrzek je zase zamkl. Sestry šly pomalým krokem dál a rozhlížely se kolem. Rozlehlá místnost byla rozdělena na takové menší salonky, ve kterých byly stolky z masivního dřeva, kožená křesla a velké svícny. Podlahu pokrývaly různé kožešiny a vstup do salonku byl zakryt průhlednou látkou. V jednom ze salonků sypal drobný snědý muž podivné listí z dřevěné krabičky přímo na stůl. Tlustý chlapík sedící naproti němu jeden list vzal do ruky a znalecky jej začal očichávat. Salonek naproti byl naopak nacpaný k prasknutí. Asi 7 mužů a 2 ženy se tam zřejmě dohadovali nad kvalitou jakési cizokrajné látky. Než dívky došly k hlavnímu baru, napočítala Lily nějakých 12 salonků. Nejvíce jí však zaujal ten poslední. Stařík s výrazným hrbem na zádech a dlouhými šedivými vlasy měl u nohy velkou černou kočku, která házela ocasem ze strany na stranu a znuděně pozorovala kolem jdoucí. V ruce pak stařec držel flakon s nějakou kapalinou a co si u toho vyprávěl. Naproti němu seděla starší dáma v drahých šatech a soustředěně ho poslouchala. U baru si všimli další místnosti, která byla trochu zasunutá stranou. Sedělo v ní asi 10 postav, velice podobných Moritzovi a jeho vzhledu tichého zabijáka. Muž sedící v čele stolu vstal a s pohárem vína v ruce kráčel krokem tanečníka směrem k sestrám. Vítejte v sídle Vanguardské obchodní společnosti, dámy. Ty už mě znáš, Oxo, takže dovol, abych se představil tvé půvabné sestře. Mé jméno je Baltazar a jsem zodpovědný za chod tohoto podniku. Jsme cechem důležitým pro městskou i královskou pokladnici. Jsme cechem, který umí zázraky. Jsme cechem, který mění informace na zlato. Bohužel však budu muset nechat vyvést vašeho přítele, který přišel s vámi. Smrdí jako žumpa a nikdy nenechává dýčko šenkýřce. Pronesl zvučným hlasem Baltazar. Potom se trochu nevraživě podíval na Moritze a ten zase na něj. Oba se však začali ve stejný moment smát. Nakonec si podali ruce a připili pohárem vína. Oxa dobře věděla, kdo je s tím mužem. Moc často s ním ale do kontaktu nepřicházela. Na Lily působil jako chlapík s příjemným vystupováním i vzhledem. Líbil se jí jeho krátký šedivý plnovous a delší černé vlasy, které měl načesané dozadu až téměř po ramena. Zelené oči a husté obočí v ní vzbuzovaly tajemnost a klid zároveň. Baltazar objednal víno i sestrám a pokynul všem 3, aby ho následovali po schodech do patra. Pracovna byla krásná místnost, obložená tmavým dřevem, kde uprostřed hlavní stěny praskal oheň v krbu. Všichni se usadili ke stolu a Moritz začal pěchovat svou dýmku další várkou voňavého tabáku. Víte, dámy, tady s Moritzem jsme toho spolu zažili už hodně. Naše cesty se však rozdělily, když ze mne cech udělal mistra a od té doby jsem odpovědný za chod pobočky v tomto městě. Moritz měl podobnou šanci, ale zvolil si jinak. A místo obchodování, politikaření,
podplácení a spaní v sametu, si vybral plazení se kopkami, špehování, zabíjení a podobné lotroviny. Je to chodící stín. Přesně tak jsme mu přezdívali během úkolu Černá vdova a už mu to zůstalo. Rozchechtal se Baltazar a usrknul z poháru víno. Myslím, že trochu přeháníš. Spím totiž velmi často kvalitně a většinou i s plným břichem. Všechny ty činnosti totiž vynáší pořádný jmění. Odpověděl s významně zdviženým prstem Moritz a opět se oba začali upřímně smát. Nicméně, pojďme k věci. Oxa je momentálně mým učněm, to ty víš. Doprovází mě na místa, která ona sama velice dobře zná a já jí zase učím našemu řemeslu. Vpletli se do toho trochu i soukromé záležitosti, ale nechal jsem jí volnost a myslím, že si poradila výborně. Řekl pyšně Moritz a Oxa se stydlivě pousmála. Potom pokračoval ve vyprávění toho, co se stalo v Ormiaku. Baltazar měl uši nastražené jako rys a poslouchal bedlivě všechno, co jeho přítel vyprávěl. Obzvláště zajímavá mu přišla část, kdy Liliana zneškodnila útočícího kostlivce. No a potom jsme se raději vydali sem, za tebou. Přece jenom to není moc daleko a chtěl jsem cechu poskytnout informace co nejdříve. Dokončil vyprávění zkušený zloděj. Baltazar si nalil nový pohár vína a vážným pohledem si prohlédl všechny 3 návštěvníky. Je mi upřímně líto vašich ztrát, dámy. Vypadá to, že nekromancie začíná být opět skutečnou hrozbou. O svůj majetek nemějte strach, tedy alespoň z hlediska právního. Považujte to předem za vyřízené. Pronesl Baltazar sebejistě a obě dívky úctivě poděkovali. Zelenooký muž jen pohybem ruky naznačil, že jde o maličkost, která nestojí za řeč. Následně se narovnal a začal mluvit ještě trochu hlasitěji. Úkol v Ormiaku jste splnili na výbornou. Ještě dnes vyšlu velmistrovi zprávu ohledně tamního dění a vaší vskutku zajímavé misi. Myslím, že by stálo za to podívat se tomu hrobníkovi na zub. Osobně si však myslím, že na takový úkol sami nestačíte, řekl Baltazar a zadíval se na plápolající oheň v krbu. Chtěla bych vám se vším pomoct. Řekněte mi, co mám udělat, abych se naučila své schopnosti nějak ovládat. Prosím. Vyštěkla ze sebe najednou Lily a skoro přitom vstala ze židle. Baltazar se jí podíval do očí a opřel se lokty o desku stolu. Lidem, kteří mají tvé schopnosti a umí je správně ovládat, mladá dámo, se říká mágové. Žijí mezi námi ve městech, na samotách, toulají se, pracují pro krále, cestují z dobrodruhy a živí se tím, co umí nejlépe, tedy čarováním. Těch mocných a někdy i známých není opravdu moc a stát se jedním z nich vyžaduje mnoho let zkušeností a učení. Pokud ovšem dané schopnosti máš, tak mohu poprosit náš cech, aby ti umožnil studium. Náklady by sis u nás mohla určitě odpracovat. Řekl s výrazem až potlesk očekávajícím Baltazar. Lily se pousmála a chytila svou sestru za ruku. Ta ji druhou rukou objala a přitiskla ke svému rameni. To by sis opravdu přála, sestřičko? Zeptala se Oxa s úsměvem na tváři. Ano, chci se naučit kouzlům a magii. Nesklamu tě, slibuji, chci být čarodějkou. Odpověděla mladší ze sester. Její odhodlání bylo velké a od srdce. Dobrá tedy, než se však začneme věnovat organizaci celé záležitosti, dostaneš ode mě úkol, který prověří tvůj talent. Zde je svitek k jednomu ze základních kouzel. Máš 2 dny na studium. Potom dostaneš další úkol, kterým prokážeš svůj zájem a přesvědčíš mě o svých kvalitách. Oznámil Baltazar mladé dívce a přitom před ní na stůl položil smotaný pergamen. Lily vzala svitek opatrně do ruky a pár vteřin si ho prohlížela, než ho opatrně vložila do své brašny. Domluveno, pokusím se vás nesklamat. Odvětila pokorně Lily. Nebojím se, že bys mne zklamala, čarodějko. Věřím ti. Dodal s úsměvem Baltazar. Dívka se zaradovala a toužila se pustit do studia co nejdříve. Cítila zároveň, že jí tento muž dodává jistou chuť do života. Něco ji na něm přitahovalo, ale nemohla zjistit, co. Byl přece o tolik let starší, říkala si v duchu. Lily si najednou uvědomila, že se zadívala na jeho jizvu na krku a vůbec nepostřehla, že už dobrých 20 vteřin vedou Moritz, Oxa a Baltazar nějaký další rozhovor. Je to jedno z nejkrásnějších a nejbezpečnějších měst na celém kontinentu. Z moře jsou jen těžko napadnutelní a z pevniny je chrání obrovské hradby a masivní věže.
Stavěli ještě s pomocí trpasličích stavitelů. Vyprávěl Moritz a Baltazar mu přitakal. Myslím, že to je férová nabídka. Na té univerzitě máme své kontakty. Pokud vše zvládne, tak se u cechu nebude muset bát o práci. Nicméně jsem přesvědčen, že máme ještě co probírat. Proto tě, Moritzi, prosím, abys ještě chvíli zůstal. Lily mezi tím poskytneme světnici v jednom z našich ubytovacích zařízení. Podotýkám, že je bezpečné a bude tam mít klid na své studium. Máme tam po celou noc i den své lidi. Řekl s hezkým úsměvem Baltazar a mrknul přátelsky na Lily. Ta se trochu začervenala a ve znamení souhlasu kývla. Jaké máme teď tedy úkoly? Zeptala se zvědavě Oxa. Ty běž prosím ubytovat svou sestru k Heimlichům. Pracuje tam muž jménem von Red. Najděte ho a řekněte mu, že Baltazar má návštěvu a postelí je málo. Bude už vědět, co má dělat. Spolu se uvidíme až zítra. No a s tebou, Moritzi, potřebuji ještě něco probrat. Děkuji, dámy, za vaši návštěvu. Brzy se uvidíme. Odvětil Baltazar. Sestry pochopily, že je čas odejít. Rozloučili se s oběma muži a zavřeli za sebou dveře od pracovny. Moritz se nadechl, ale než stačil vyslovit otázku, tak ho Baltazar předběhl rovnou s odpovědí. Ano, příteli, obchody jdou dobře. Znáš to, sem tam nějaká ta vražda společníka, únos, sabotáže, stráže, dvorní agenti a mohl bych pokračovat do zítra. Máme však v poslední době obsazena důležitá místa v městských radách a na Královském dvoře. Stejně nás ale pořád není tolik, abychom neměli žádné nepřátele a užívali si klidu a prosperity. Díky bohu za naši železnou rodu a šikovné kováře. Tuzemské zbraně se nám daří vyvážet do Kalivy, která na západě válčí s orky. Zlatý důl ty války, to ti povím. Musíme za to samozřejmě odvádět k posrání velkou daň do královské pokladny. Dokončil monolog Baltazar a zapálil si dýmku, ze které šel vonavý a narůžovělý kouř. Jak můžeš vědět, na co se chci zrovna zeptat? Třeba jsem se chtěl zeptat na to, začal Moritz trochu naštvaně, když v tomu opět skočil do řeči Baltazar. Ano, líbí se mi. Uvědomuji si, že je mladá, ale v něčem mi připomíná mojí Martu. Budiž jí země lehká, pronesl zasněně Baltazar. Moritz už naklonil hlavu na stranu a zdvihl obočí. Tak to má být zkouška mé trpělivosti. Navíc, jestli si dobře pamatuji, tak tě tenkrát chtěla minimálně 2krát otrávit, řekl nabroušeně Moritz. Alespoň to byl vášnivý vztah, oponoval ve smíchu Baltazar a hned na to pokračoval. Jdi se teď pořádně vyspat a zítra se i s tvým učněm a její sestrou vydáme omrknout ty velkolepé slavnosti. Nejvíce se těším na naši bojechtivou princeznu, tvarohové koláče v Široké ulici a samozřejmě na medovinu od Wurzla. Ta je prostě nejlepší na světě, řekl Baltazar. Moritz se jen pousmál a pobaveně zakroutil hlavou. Jestli mi okamžitě nepřineseš tu správnou zbroj, tak ti osobně uříznu obě uši, ty idiote, křičela princezna Kvetana na jednoho ze svých sluhů, stojíc u toho rozpažená před velkým zrcadlem. Kochala se svými bicepsy a pevnými stehny. Byla poměrně vysoká a své úhlově černé vlasy měla spletené do dlouhého copu, končícího někde mezi lopatkami. V obličeji byla více po otci, což se projevilo hlavně modrýma očima a hustým černým obočím. Po matce měla menší nos, ostrou bradu a úzké rty. Nad levou stranou horního rtu měla malou černou pihu, která se výjímala na jinak poměrně světlé pleti. Princezna si zkušeně oblékla kvalitní prošívanici, která správně patřila pod každou těžší zbroj. Připadala si v tom vždy mnohem větší, což jí dělalo na rozdíl od běžných dívek velice šťastnou. Sluha konečně přiklopítal s plátovým kyrisem v náručí, celý udýchaný. Takto se oba poddaní ještě 2krát vyměnili, cvočky zacvakaly, pásky se utáhly, provázky svázaly a před zrcadlem stál najednou k boji připravený rytíř. Jediné, co prozrazovalo princezninu identitu, byla její vlastní hlava. K dokonalosti chyběla ještě přilba. Tu si však princezna Kvetana nechávala na závěr, jako takový dezert. Sluha jí podal tento poslední článek zbroje a mírně se u toho uklonil. Přilba měla hledí tvarované do klínu s podlouhlým a ničím nepřerušovaným průzorem pro obě oči. Kovářské umění se nejvíce projevilo na vlnitém zdobení celé horní a zadní části přilbice.
Pod temenem byl kovářem zhotoven otvor přesně pro princeznin cop, který si tak mohl v klidu vlát v průběhu boje. Na to byla princezna obzvláště hrdá. Bylo jí už přes 20 let a na vdavky rozhodně nemyslela. Fascinoval jí hlavně boj, války a turnaje. Dnes ji čekal exhibiční souboj, který měl být jedním z těch nejsledovanějších v rámci celých oslav. Nerad to říkám, má paní, ale nepřecenila jsi trochu své síly. Bojovat proti přesile je opravdu riskantní, řekl trochu popichovačně statný muž severského typu, opírajíce se přitom ramenem o futra vstupních dveří. Měl po ramena dlouhé černé vlasy s občasným prošedivěním a krátký černý plnovous. Oči měl však modré jako horské jezero. Princezna se za jeho hlasem ihned otočila a v celé své kovové kráse se skočila z bedny. Oba kráčeli svižným vojenským krokem k sobě. Blarde, dal jsi na čas, ty prašivče starej, řekla radostně Květana. Možná to bude trochu těžší, ale člověk by se měl překonávat, nemyslíš? 3 divoké kentaury z mirabarských lesů bych měla zvládnout i ožralá. Dodala hned sebevědomě princezna a dětinsky na muže vyplázla jazyk. Blart se usmál a rychle jí stáhl hledí přes obličej. Princeznin jazyk zajel instinktivně zpátky do úst. Já vím, že to zvládneš. Pamatuj na to, co jsem tě učil a nemůžeš prohrát. Mimochodem, začínáš na koni nebo jako pěšák? Zeptal se Blart a očima zkoumal, zda jsou všechny pásky zbroje dobře zapnuté. Princezna se otočila a udělala pár kroků ke stojanu se zbraněmi. Vytáhla z něj krásné jezdecké kopí a zkušeně s ním zatočila nad hlavou. Jsem princezna, pitomče. Jasně, že začnu rovnou na koni. Navíc kentauři jsou taky v podstatě koně. Akorát mají lidský trup a hlavu. Takže na tom budeme stejně. Odpověděla arogantně Květana. Blart se od srdce zasmál a posadil se do měkkého křesílka uprostřed komnaty. Její neomalené chování mu nevadilo. Byl to zároveň jediný člověk, kterého si princezna pouštěla více k tělu. Ve svých 13 letech ho poprvé viděla na jednom z rytířských turnajů, kde jí naprosto okouzlil svou bojovou technikou. Zároveň byl však velmi chudým šlechticem, který potřeboval peníze na opravy své malé tvrze nedaleko městečka Hilbrand. Tenkrát si vydělával bitkařením na turnajích i v nelegálních jámách. Po onom turnaji v hlavním městě si udatného býtce nechala princezna zavolat do svých komnat a bylo to poprvé, co slušně o něco požádala. Chtěla, aby se Blart stal jejím osobním učitelem boje a válečnictví. Nakonec se její přání i přes menší králův nesouhlas vyplnilo. Princezna měla obrovskou radost a Blart cítil, že se jeho finanční situace rychle zlepší. Nakonec se z nich opravdu stali dobří přátelé a sám král zjistil, že se mu tento muž bude na královském dvoře velice hodit. Princezna se naklonila k oknu a sledovala ruch na kolbišti. Budu se muset připravit. Vypadá to, že za malou chvíli budu na řadě. Lidi je tam požehnaně, to se mi líbí, řekla se vzrušením v hlase. Vím, že dobrým mravům jsem tě nikdy neměl tendenci učit, ale nezapomeň prosím tě pozdravit lid. Spousta z nich ti fandí a jsou rádi, že tě mohou spatřit naživo. Zastupuješ zde královský dvůr a bylo by to faux pas jako minule, když jsi hned po vjezdu do kolbiště odplivla na zem. To bučení davu mi zní v hlavě ještě teď. Poznamenal vážným tónem Blart. Tak za prvé, to nebylo schválně, protože mi vlítla do huby nějaká pitomá moucha a za druhé mi ti lidé byli ukradení, protože to byli občané Lokaru. Na to město můj otec vždy nadává a já ho taky nemám ráda. Celá ta banda okolo správce a soudce je prohnilá a skorumpovaná verbež. Jednou jim všem usekám hlavy. S tím se smíř ty chytráku jeden. Odpověděla naštvaně Květana. Jejich hlavy jsou mi putná, ale jde o tvou roli a také bezpečí. Čím více budeš oblíbená, tím více se královské rodině bude přát dobra a bude to prostě všechno jednodušší, řekl s trochu starostlivým výrazem ve tváři Blart. No dobře, to asi dává smysl. Proč mě vůbec poučuješ? Sama to dobře vím. Navíc už je čas, abys mě doprovodil ke kolbišti, ty jezevče, řekla princezna a zapískala na prsty. Ihned přiběhli oba sluhové a 4 stráže. Pepku, ty mi připravíš horkou koupel a ty, Jarine, půjdeš s námi. Dnes budeš můj osobní podavač zbraní na kolbišti.
rozkázala Květana. Oba mladíci poslušně přikývli a princezna, obklopena strážemi a blardem, vyrazila rázným krokem z komnaty. Kolbiště se nacházelo na Železném náměstí, které bylo hned u jižní brány městského hradu. Z této strany byl vstup ke kolbišti pro veřejnost zakázán a vše hlídali stráže. Princezna s blardem nasedli na své koně a v pěším doprovodu ostatních vyrazili k zázemí kolbiště. To bylo sice jen nějakých 100 metrů daleko, ale i tak měla princezna doprovod asi 10 věrných ozbrojenců. Zázemí kolbiště bylo vytvořeno z velkých stanů různých barev a zdobení. Výsosti, už na vás čekáme, to je dobře, že jste tady. Volal už z dálky postarší muž ve stříbrném rouchu, nesoucí symbol města Soutok. Běžel přitom trochu neohrabaně princezně naproti. Byl to muž zodpovědný za plynulý chod celého turnaje. Mám nechat zaznít trumpety a bubny na znamení vašeho příjezdu, výsosti? Optal se a mírně se uklonil. Nikoli, Fermo, to si šetři až na chvíli, kdy se ukážu v kolbišti, řekla princezna a její kůň zařechtal. Jak poroučíte, má paní, můžete se spolehnout. Zatím si můžete dát, co hrdlo ráčí a připravit se na svůj souboj ve vašem vlastním stanu. To je ten zlatý, prosím. Vysvětloval uctivě zadýchaný Erma. Díky ti, dědouši, odpověděla suše Květana a pobídla svého koně. Dědek plesnivej, nejradši by mě stejně očumoval, jak se převlíkám do noční košile, slizák zaprděnej. Pronesla princezna bez okolků směrem k Blardovi. Ten periferně viděl, jak se starší muž na chvíli zarazil a pak raději rychle pospíchal zpátky, odkud přišel. Příště mu to rovnou můžeš říct do ksichtu. Poznamenal Blard a začal se smát. Princezna se natáhla ze sedla a přátelsky ho lehce udeřila pěstí do ramene. Pak jí to nedalo a začala se smát taky. Mezitím, co se Oxa dohadovala o ceně nových vysokých bot u jednoho z obuvníků, se Baltazar, Moritz a Lily prodírali davem v široké ulici. Bylo krásné a slunečné odpoledne. Lilianina starší sestra se ráno rozhodla, že ji turnaj vlastně moc nezajímá a raději stráví slunečný den na tržišti s cílem pořídit si nějaké nové vybavení. Dávejte si pozor na kapsy, prohlásil Baltazar ironicky a přitom ukradl měšec jednomu obéznímu chlápkovi v nobl šatech. Lily se překvapeně podívala na Moritce a ten jednoduchým gestem naznačil, že to je naprosto normální. Po chvíli se dostali ke stánku, kde to vonělo po tvarohu a skořici snad jako nikde jinde na světě. Vítejte, přátelé, v Tvarohovém království, hulákal obchodník na hrnoucí se davy lidí. Krásně baculaté děvečky prodávali jeden koláč za druhým. Lidé se s penězi natahovali jeden přes druhého a někteří koláče strkali rovnou do pusy. Vypadalo to jako naprosté šílenství. Baltazar zamával na obchodníka a ten ihned seskočil ze sudu, na kterém kázal o úžasnosti svých výrobků. Hubený muž v zástěře od mouky pokynul všem třem, aby s ním šli dozadu za stánek, kam dav nemůže. Jalrichu, ty jeden švindlíři, oslovil s úsměvem od ucha k uchu Baltazar muže od koláčů a přátelsky si podali ruce. Baltazare, příteli můj, jdeš si pro ty své koláče jako vždy? Optal se muž v zástěře. Ano, prosím, dej mi jich tak 5. Mám tady totiž vzácnou návštěvu, jak sám vidíš. Odvětil Baltazar. Samozřejmě, mám je již připravené, máš i ty něco pro mě? Zeptal se nakonec Jalrich. No všem, příteli, to samé jako vždy. Zase budeš prodávat nejvíce ze všech. Zavtipkoval Baltazar a předal trhovci středně velký kožený pytlík. Jalrich jej rychle schoval do připravené truhlice a na oplátku vytáhl 5 koláčů a měšec s penězi. Lily si už připadala jako blbec a opět se podívala na Moritce s výrazem prosícím o vysvětlení. Moritz se k ní naklonil a zašeptal jí do ucha. Za ty davy lidí u toho krámku může takový speciální koření, který tomu trhovci Baltazar prodává. Prý se na něm vytváří krátkodobá závislost. Takových kšeftíků má po městě spoustu a poměrně slušně si tím přivydělává. On byl vždycky vychcánek. Dívka se pousmála, protože jí to přišlo velice mazané a do jisté míry legrační. Bohatnout obchodem je přece jen asi větší zábava, než se lopotit na poli, řekla si sama pro sebe. Stačí jen lidi na něco nachytat nebo mít jednoduše skvělý nápad.
Baltazar si zkontroloval obsah koláčů, které mu trhovec dal. Speciální koření v nich nebylo, takže si ihned s radostí ulomil a ochutnal. Berte si, přátelé, tyhle jsou normální, poctiví, řekl pobaveně a rukou si přitom teatrálně hladil břicho. Lily i Moritz si každý vzali jeden koláč na ochutnání. Byly opravdu dobré, poctivé tvarohové s křupavým okrajem. Netrvalo to dlouho a objevil se před nimi další dav, za kterým se tyčila dřevěná tribuna, zakrývající kolbiště. Stráže odháněly různé pobudy a spodinu. Kdo se chtěl dívat, musel zaplatit. Baltazar zaplatil za každého 1 zlatý a za pár minut již hledali místo na tribuně. Všechna místa byla na stání a lidé se mačkali jeden na druhého. Naproti veliké tribuně byla jedna menší, kde seděla obchodnická smetánka, šlechtici, hrabata a jiné vyšší třídy. Baltazar by si tam jistě své místo našel také, ale byl teď raději schovaný mezi obyčejnějšími lidmi. Právě končil souboj mezi rytířem Daglenem, váženým strážcem jižní hranice z pevnosti Gard, a rytířem Vilgrikem z Dubinaru. Hlasitý potlesk a křik provázel poslední Daglenův úder palcátem do oblasti bederní páteře svého oponenta. Štěstí pro něj, že někteří kněží dokáží vylečit pomocí božské síly a tučného daru i takováto zranění, pomyslela si Lily. Vilgrik padl na zem a brnění zachrastilo. Lidé pokračovali v jásotu a rytíř Daglen se s palcátem v ruce začal klanět publiku. 4 poskoci ihned přiběhli z nosítky, na které naložili bezvládné tělo rytíře z Dubinaru. Ten Vilgrik může být rád, že ho Daglen nezabil. Myslím, že kdyby chtěl, tak mu urazí palici i s přilbou. Pronesl znalecky do pléna Moritz. Máš asi pravdu, ale kdyby ten Daglen stál proti nějakému čaroději, tak by ten čaroděj zase ustřelil hlavu jemu, nebo ne? Odpověděla hbitě Lily. Baltazar i Moritz se začali smát její reakci. Ano, to by se mohlo stát a právě proto se tady u nás takzvané mixované souboje nedělají. To třeba v Elantosu je obrovská arena, kde se bijou snad všechny bytosti, co existují. Vmísil se do debaty Baltazar. Pokud však mají bojovníci magické ochrany a podobné vychytávky, tak můžou s takovým čarodějem taky dobře zatočit. Musí mít ale možnost je použít. Doplnil Moritz nezávisle na tom, co říkal Baltazar a hned na to pokračoval. Stejně mám takový divný pocit, že se má něco podělat. Jen nevím co. Zase tvůj starý dobrý 6. smysl? Tak uvidíme. Zatím si měl bohužel skoro vždycky pravdu. Odpověděl Baltazar a zakousl se do posledního z koláčů. Koukejte, to bude asi princezna. Křikla nadšeně Lily a šťouchla loktem do Moritze. Rytíř Daglen byl již z kolbiště pryč a stejně tak i tělo rytíře z Dubinaru. Ostrý zvuk trumpet se zaryl do uší jako dýka do srdce. Lidé na chvíli stichli a pak začali jásat ještě více. Lily měla chvíli pocit, že se tribuna musí zákonitě zřítit. Po otevření provizorní dřevěné brány vjela do kolbiště na svém šedákovi sama princezna Gvetana. V podpaží držela svou přilbu a druhou rukou mávala publiku. Vydržela to zhruba 10 sekund a pak si chlapácky odfrkla z nosu na zem. Ozvalo se jen tlumené mumlání, následované velice trapným potleskem několika jedinců. Uvaděč princeznu přivítal za všechny obyvatele soutoku a poděkoval jí za účast a odvahu. Následně představil princezniny protivníky jako to nejhorší, co může člověk v temných lesích najít. Divocí kentauři vám rozdupou lebku, nabodají vás na své oštěpy, prostřelí vám hrdla svými šípy. My tu ale máme na pomoc naši princeznu, která se jich nebojí, ať žije Gvetana. Hulákal skoro fanaticky uvaděč. Polovina publika odpověděla taktéž slovy ať žije. A uvaděč zamával rukou na krotitele ve znamení, že můžou divoké bytosti vpustit do kolbiště. Mezitím už byla princezna vyzbrojena svým kopím, štítem a u pasu měla připravený dlouhý meč. 3 kentauři nervózně naklusali do arény. Publikum vydalo další zvuk značící údiv. Kentauři byli vysocí jako normální koně. Jejich trup byl lidský, ale kůže byla hrubá a v odstínu srsti jejich koňské části.
To samé platilo i u hlavy. Všichni tři měli delší vlasy a ledabyle rostoucí vousy. Čím se však lišili, byly špičaté uši a ostré zuby. Nos měli spíše placatý a obočí tak 5krát hustější než člověk. Pro tento souboj odstranili Pohunkové veškeré překážky v kolbišti. Před diváky byly pověšeny ochranné sítě, které ale moc dobře nefungovaly. Kentauři byli vyzbrojeni oštěpy a k tomu měli ještě jednu nepříjemnou zbraň. Tou byl kožený bič. Na povalení koně i jezdce ideální zbraň. Ozvalo se bubnování oznamující začátek souboje. Kentauři neváhali a rozjeli se s děsivým pokřikem jako první. Princezna se dotkla svého amuletu a během pár vteřin se celá tak trochu rozplynula. Nebylo tedy možné vidět její přesnou siluetu. Kouzlo rozmazání bylo během soubojů zakázáno, ale princezně se samozřejmě tolerovalo. Obzvláště, když stála proti takové přesile. Lidé začali křičet a povzbuzovat, což bylo dobré znamení. Kentauři se dali do pohybu a v jedné řadě zaútočili. Princezna se rozjela také a několik metrů před střetem se hbitě i se svým koněm vyhnula letícímu oštěpu. Koně strhla prudce do strany a celou trojici tak plánovala obět zprava. To bylo takticky nejlepší řešení, protože se k ní mohl dostat pouze jeden z kentaurů. Ten největší z nich zaútočil jako první, ale jeho oštěp minul mihotající se cíl. Hrot zbraně se zabodl do dřevěné stěny kolbiště. Gvetana však využila chyby protivníka a svým kopím ho zasáhla přímo do oblasti srdce. Mutant zvířecky zařval, zavrávoral a padl levým bokem na zem. Oba dva zbylí protivníci se rychle otočili na místě a vyrazili za princeznou. Ta už byla téměř na druhém konci kolbiště, kde svého oře opět otočila směrem k útočícímu nepříteli. Její kopí zůstalo zabodnuté v padlém kentaurovi a tak sáhla po dlouhém meči, kterému říkala Svinjokat. Protivníci byli zatraceně rychlí a dělilo je od princezny necelých 10 metrů. Oštěp měl už jenom jeden z nich a právě se připravoval na útok. Princezna si rychle uvědomila, že není v ideální pozici a tryskem se začala protivníkům vyhýbat, opisujíc přitom nedokonalý půlkruh. V kolbišti se od koní příšerně prášilo a někteří diváci v prvních řadách začali tíchat. Kentauři se rozhodli zaujmout nové postavení uprostřed arény. Jeden z nich vytáhl ze svého padlého spolubojovníka princezněno kopí a z otevřené rány v oblasti srdce se začala na zem valit tmavá krev. Princezně podal zbrojnož na druhé straně kolbiště nové kopí. Všichni tři aktéři souboje se opět rozjeli proti sobě. Lidé byli napjatí jako struna od loutny a provolávali různé povzbuzovací pokřiky. Moritz měl však klasicky oči všude. Šťouchnul loktem do Liliany a nenápadně poukázal na menší postavu v tmavě červené kápi. Byl to vousatý kudůk s nervózním výrazem ve tváři. Stál na opačné straně ve druhé řadě a byl obklopen samými většími lidmi. Ti ho občas úplně zastínili, až nebyl vidět skoro vůbec. To, co teď Moritz i Baltazar viděli jasně, byla malá zlodějská skládací kuše, kterou zakrslík namířil na princeznu. Než stačili něco udělat, tak šipka vystřelila rychlostí blesku. V momentě, kdy se princezna chystala na vržení kopí, tak její kůň vyjekl a téměř zastavil na místě. Přední nohy se mu podlomily a princezna ztratila balanc. Letící oštěp odkryla Gvetana na poslední chvíli svým štítem, avšak prudký náraz kombinovaný s náhlou nestabilitou udělali své. Oštěp prorazil štít a zastavil se o hrudní plát zbroje. Princezna přepadla na jednu stranu a převážila tak i raněného koně. Během pádu se jí však podařilo vysmeknout nohu z třmenu a dopadla tak několik centimetrů vedle svého oře. Lidé pískali a volali modlitby i nadávky dohromady. Princezna zahodila zničený štít a opírajíc se o meč vstala ze země. V tu chvíli ji nepřítel projíždějící kolem šlehnul bičem do levého boku. Ozvala se plechově dutá rána a princeznu to donutilo udělat 4 kroky do strany, kde se opět opřela o meč, aby se zastavila.
Útočící kentaur projíždějící kolem zřejmě netušil, že tento typ zbroje si s útokem biče hravě poradí. Zastavil se tedy u Gvetany, odhodlaný uštědřit její výsosti druhou ránu. Sevignokat však zasvištěl vzduchem a usekl kentaurovi pravou přední nohu. Gvetana v útoku pokračovala a vteřinu na to zabodla třínohému sokovi meč do břicha. Při vytáhnutí zbraně z rány vytryskla krev, která princezně potřísnila přilbu i horní část zbroje. Druhý kentaur pak bezvládně padl k zemi. V tu chvíli již na kolbiště vtrhli vojáci a posledního z kentaurů výstražně zasáhli šípem do boku. Ten zaskučel a odběhl na druhý konec arény, kde ho krotitelé lapili do sítě a odvedli do stájí. Princezna zuřila, protože chtěla pokračovat v boji. Někteří lidé začali tleskat a jiní zase pískali, aby dali najevo nespokojenost s předčasným ukončením souboje. Moritz se mezitím s ostatními vydal po stopách zákeřného střelce. Tomu se podařilo blesku rychle dostat pod konstrukci tribuny a odtud se proplížil pryč. Stráže začaly prohledávat návštěvníky turnaje na té části tribuny, odkud střela vyletěla. Někteří se marně snažili vojákům vysvětlit, že záhadný střelec zmizel kamsi do spod tribuny. Moritz dokázal jakožto zkušený zloděj odhadnout, kterým směrem by mohl hledaný skrček prchat. Nemýlil se. Zahlédl ho několik desítek metrů od tribuny, jak se prodírá davem a míří kamsi do středu města. Jdeme za ním, zajímá mě, kdo si dovoluje dělat v našem městě takový prasárny, řekl Baltazar a všichni tři se rozběhli za prchajícím Kudukem. Liliana nemohla zkušeným zlodějům vůbec stačit a tak se jim více a více vzdalovala. Stihla si z odstupu několika desítek metrů všimnout, že oba dva zabočili do jedné z postranních uliček. Běžela, co jí nohy stačily. Cítila, jak jí začíná pálit na hrudi z toho, jak prudce vdechovala vzduch do plic. Postranní ulička byla slepá a jediné, čeho si všimla, byly pootevřené dveře na jejím konci. Přiběhla k nim a nahlédla škvírou dovnitř. Zažehnuté svíce byly jediným zdrojem světla společně s kuželem slunečního svitu, který dopadal přímo do středu místnosti. Dívka dveře lehce pootevřela a proklouzla dovnitř. Prostor to byl chladný a zaprášený. 6 mohutných pilířů drželo váhu masivně vyhlížejícího stropu, na kterém byly vidět omšelé malby. Lily zaujaly především výjevy hořícího města a kostlivců pochodujících z meči v pařátech. Místo působilo opuštěně a nepřátelsky. V jednu chvíli se ozval zvuk podobný tomu, když cvakne kovová klika u dveří. Dívka si všimla, že zvuk vyšel ze schodiště, které vedlo kamsi dolů pod zem. Sestoupila po schodech do dlouhé chodby, která byla osvětlena jednou jedinou loučí. Došla až k otevřeným dveřím na jejím konci. V tu chvíli jí něčí ruka zakryla ústa. Lekla se, že by se v ní krve nedořezal. V zápětí na to však poznala hlas, který šeptal do ucha. Pst, musíme být naprosto potichu. Byl to naštěstí sám Moritz. Všimla si, že on i Baltazar stojí ve tmě jako 2 stíny a záře pochodně je vůbec neosvětluje. Všichni pak společně opatrně nahlédli za dveře. Velká obdélníková místnost byla osvícená dalšími pochodněmi. Ve středu místnosti se nalézal masivní kamenný oltář, nad kterým ze stropu visela ogří lebka. Kuduk, kterého pronásledovali, klečel před oltářem a tiše hovořil s podivnou postavou, oděnou do šarlatové róby. Oba zloději nastražili uši a snažili se poslouchat, co si ti dva mezi sebou říkají. Muž v róbě se najednou rozhněval a začal cosi čarovat. Kuduk vzal nohy na ramena a snažil se utéct pryč. V mžiku ho však dostihla smršť magicky vytvořených střel. Tělo malého zloděje se ve vzduchu otočilo kolem své osy a rozlámané bezvládně dopadlo na zem. Byl mrtvý. Na scéně se najednou objevil další muž, tentokrát člověk. Dostal od tajemné postavy strohý rozkaz. Na nic se neptal a ihned vyrazil svižným krokem k chodbě, kde byli Moritz a ostatní ukryti. Postava v šarlatové robě se mezitím pomalým krokem odebrala kamsi za kamenný oltář.
Lily byla nervózní a nevěděla, co má dělat. Moritz jí naznačil, aby se schovala do malého výklenku uprostřed chodby, kde kdysi zřejmě stávala socha. Dívka poslechla a v tichosti tak učinila. Oba zloději se mezitím postavili každý na jednu stranu dveří. Neznámý muž otevřel už pootevřené dveře do kořán a udělal několik kroků vpřed. Lily najednou pořádně neviděla žádného ze svých kolegů, avšak něčí ruka zakryla ústa pohublého chlapíka kapesníkem. Byla to ruka Baltazara, který se v ten moment vynořil ze stínů a Lily ho mohla vidět zase normálně. Muž sebou chvíli cukal, ale nakonec se mu podlomila kolena a omdlel. V neprospěch zlodějské trojice však upustil zbraň, kterou držel v ruce. Poměrně těžká dýka dopadla na kamennou dlažbu velmi hlasitě, což mohl být problém. A také byl. Z místnosti s oltářem se ozval rozhněvaný hlas a pár vteřin na to bylo slyšet rychlé kroky nějakých dalších osob. Baltazar s Moritzem popadli tělo vychrtlého muže a rychle ho táhli směrem ke schodišti. Vystoupali na prvních 5 schodů, když se mezitím na konci chodby opět dveře otevřely do kořán a v nich stály 2 postavy. Divošsky vypadající mniši neurčitého řádu třímali v rukách zrezivělé palcáty. Vytáhněte ho nahoru, teď je čas na to kouzlo, Baltazare, křikla odhodlaně Liliana, zatímco se mniši rozběhli směrem k nezvaným hostům. Chodba měla dobrých 20 metrů a času nebylo nazbyt. Dívka předpažila obě ruce a začala mumlat legračně znějící formuly. Během pár sekund se kousek před ní podlaha proměnila na sádlovité a mazlavé kluziště. Moritz a Baltazar vytáhli tělo nad schody a spěchali mladé čarodějce na pomoc. Spatřili však, jak se oba muži válejí na zemi a nedaří se jim vstát. Nadávali a supěli, ale nebylo jim to nic platné. Jednomu se nakonec podařilo postavit a dostat se téměř na konec začarované zóny. Rychle ho však zpátky k zemi poslala šipka vystřelená z Moritzovy kuše, která se mu zaryla do levého stehna. Vyneste ho ven a já začaruju i ty schody, navrhla ducha přítomně Lily. Netrvalo dlouho a trojice byla zase venku z podivného chrámu. V uličce nikdo nebyl a tak naložil Baltazar tělo hubeného chlapíka na jeden z malých zásobovacích žebřiňáků, které stály poblíž. Liliana naskočila na vůz k omráčenému podivínovi. Oba muži se chopili tažné tyče a dali se do pohybu. Podařilo se jim rychle dostat na hlavní ulici. Lily po chvilce spatřila, jak se ze dveří chrámu vyřítil jeden z fanatických kněží. Rozběhl se za vozem, ale po pár metrech se zastavil. Věděl, že v davu mezi všemi těmi lidmi už nic nezmůže. Vůz zajel za roh a minul hlouček lidí, sledující místní ochotníky, hrající hru na vlnách chtíče. Nakonec Baltazar pokynul Moritzovi, aby zabočili doleva do Konopné ulice. Jak to, že to kouzlo umíš? Zeptal se Baltazar a otočil krátce svou hlavu na Lily. Studovala jsem přes noc, nebylo to těžké. Odpověděla čarodějka a usmála se. Mistr zloděj úsměv opětoval a svým dalším gestem dal najevo uznání a respekt. Dojeli téměř na konec Konopné ulice a před nimi se otevřel pohled na řeku. Malé loďky se na ní pohupovaly a z mostu kdosi hlasitě zvracel do vody. Baltazar vytáhl z náprsní kapsy klíč a odemkl dveře úzkého domu, u kterého zastavili. Popadli omráčeného muže a odnesli jej do místnosti v zadní části objektu, kde ho položili na prkenou podlahu. Co s ním? Zeptala se Lily. Baltazar si protáhl záda a odpověděl, že si s ním popovídají hned, jak se ten podivín probere. Moritz mu navrhl, že by bylo dobré mu podat sérum pravdy. Jednalo se o driák, který dotyčného dostal do silného opiového stavu, ve kterém neměl moc šancí na vymýšlení lží. Muselo se však dávat pozor na to, aby dotyčný neusnul nebo mu nepřestalo být srdce. To se podpořilo tím, že se v místnosti zapálila svíčka z jartamového oleje, jehož výpary zbystřovaly smysly. Baltazar souhlasil a na chvíli odběhl, aby přinesl všechny tyto potřebné propriety. Moritz mezi tím dotyčného přivázal k židli a do úst mu dal roubík.
V momentě, kdy se Baltazar vrátil, se zajatec probral z bezvědomí. Začal sebou okamžitě házet a nadávat. Baltazar každému hodil čerstvou hrušku se slovy, že je třeba něco sníst, než bude večeře. Svázaný muž stále agresivně poskakoval se židlí a chtěl něco říct. Moritz položil nakousnutou hrušku na jeden z prázdných sudů v místnosti a vyndal dotyčnému roubík z pusy. Všiml si, jak je chlapík poďobaný a celkově dost ošklivý. Jedno oko mu šlo na jinou stranu než druhé a zuby měl schnilé a načernalé. Nevíte, s čím si zahráváte, vy chátro zlodějská. Moji bratři si vás najdou a zabijou. Vyvraždí celé město. A až se vrátí naše paní temnot, tak se jí budou všichni klanět. Začal téměř fanaticky křičet svázaný muž a sliny mu přitom létaly z úst. Hele ty blbečku, řekni nám, kdo jsi a o jaké paní temnoto tady meleš. Nemám na tebe moc času, takže máš poslední šanci, kdy se tě ptám po dobrým. Řekl přísně Baltazar a přiložil zajatci kudlu ke krku. Muž se začal hlasitě smát a všem přítomným zároveň i sprostě nadávat. Moritz popadl Lily za ruku a naznačil jí, aby šli na chvíli ven. Otevřel dveře a rukou jí gentlemansky pobídnul. Než dveře zavřel, hodil Baltazarovi malinký flakón s tmavě šedou tekutinou a mrknul na něj. Baltazar se jen usmál a přikývl. Moritz se z Lily vydal hledat její sestru a za necelou půlhodinu ji našli, jak se hádá s nějakým obchodníkem na tržišti. Oxa málem uštědřila Moritzovi instinktivně ránu pod bradu, když ji sáhl na rameno. No konečně, kde jste celou dobu? Hledala jsem vás u kolbiště, ale nenašla. Tak jsem se rozhodla, že si koupím něco pěkného na sebe. Problém je, že tenhle imbecil šidí poctivé lidi. Ceny má vyšší než obchodník s magickými předměty. Řekla naštvaně Oxa a strčila hedvábný šátek, který právě sebrala z pultíku, do své boční kapsy. Obchodník si ničeho nevšiml a rukou jí naznačil, že se s ní již dále nebude bavit, ale dívka už ho stejně ignorovala. Lily se dala do stručného vyprávění toho, co právě zažili a Moritz ji doplňoval. Oxa napjatě poslouchala a celá skupinka přitom zamířila ven z tržiště. Zastavili se ještě na chvíli u stánku s vyhlášeným pivem a dali si pár kousků. Když přicházeli k opuštěnému domu, kde před pár hodinami nechali Baltazara i se zajatcem, stál před dveřmi vysoký muž s mečem na zádech. Byl oděný v kroužkové zbroji, kterou zakrýval lehce zašpiněný varkoč červené barvy. Buď zdrav, Kildare, pozdravil muže Moritz a ten s úsměvem pozdrav opětoval. Kdo jsou ty sympatické dívky, co jsou po tvém boku, mistře zloději? Doufám, že mě seznámíš. Pronesl muž u vchodu hlubokým a sympatickým hlasem. Moritz splnil jeho přání a po krátkém hovoru se dívky dozvěděli, že Keldar je bývalý žoldnéř, který prošel mnoha bitkami a mnoha pitkami. Nyní však spolupracuje s Baltazarem a objevuje se tam, kde je zapotřebí použít sílu meče. Byl to statný a ramenatý muž s ostře střiženým knírem, stejně ostrým pohledem a holou hlavou. Oxe se takové typy mužů velice líbily a už od prvního momentu seznámení se to nesnažila nijak skrývat. Keldarovi to nijak nevadilo, spíše naopak. Po chvilce Baltazar otevřel dveře a pokynul všem, aby šli dovnitř. Židle, na které původně seděl nehezký chlapík, byla prázdná. Dozvěděl jsem se pár zajímavých informací. Ten dryák zabral dobře, Moritzi. Na závěr jsem si ale říkal, že tohle individuum nikomu chybět nebude. Dělal by nám tu ve městě jenom problémy. Stejně jako ti jeho kumpáni. Řekl s úsměvem na rtech Baltazar. Nikdo se nad tím moc nepozastavoval a Lily si uvědomila, že v této společnosti bude mizení lidí asi poměrně běžnou záležitostí. Baltazar se opřel o opěradlo již prázdné židle a jeho výraz ve tváři byl v ten moment velice vážný. Tenhle šmejd byl součástí nějaké organizace stoupenců boha Talose. Nedostal jsem z něj víc, ale evidentně ten chrám pod městem bude nějaká jejich svatyně. Tihle šílenci věří v to, že se má objevit jejich prorok, kterým je prý dávno ztracená lagoradská princezna Tanora. Z jeho slov a modliteb mi přišlo, že jejich největším nepřítelem jsou šlechtické rody a hlavně ten královský. Podporují všechno, co může způsobit nějaký zmar a trápení. Zřejmě se taky jejich prorok zrodí o to silnější.
Snažil jsem se zjistit něco o Ormiaku. Mumlal něco ve smyslu, že nemrtví jsou pouze jejich budoucí služebníci, kteří jen připravují půdu pro pány chaosu. Ještě chvíli něco nadával, ale neprozradil už nic důležitého, tak jsem to ukončil. O tělo jsme se s Keldarem postarali. Dokončil poklidně svůj monolog Baltazar a mírně se ušklíbl. Co tedy budeme dělat? Zeptala se soustředěně Lily. Ohledně Ormiaku jsem již poslal zprávu našemu velmistrovi. Nechám na jeho uvážení, jak s celou tamní situací naložíme. Možná bude nejlepší do toho zapojit i krále. Přece jen to vypadá na záchranu celého města. Zaslechl jsem, že lidi už sami pochopili vážnost situace. Obchodníci ze soutoku se baví o možném prokletí Ormiaku. Tamní obyvatelé již nevycházejí z domů a mor stále nepřestává zabíjet. Prý se čím dál víc objevují i různé přízraky a několik stráží dokonce spáchalo sebevraždu. Odpověděl na otázku s vážným tónem v hlase Baltazar. Oxa si nahlas povzdechla. Ulice je čistá, vyrazil bych pryč. Pronesl do zadumaného ticha svým hlubokým hlasem Keldar, koukaje přitom ven z malého okénka ve dveřích. Všichni si v ten moment nasadili své kápě a začali postupně vycházet z opuštěného domu ven. Tam se nikdo nezastavoval. Pokračovali v chůzi každý jiným směrem. Baltazar zabezpečil vstupní dveře a ujistil se, že není sledován. Poté se vydal tmavou uličkou pryč. Byl už večer a město bylo plné lidí a především stráží. V ulicích to vřelo, aby taky ne, když se někdo pokusil zabít princeznu. Docházelo k menším šarvátkám a lidé cítili vzrušení. Pivo, víno, medovina i pálenky tekly v hospodách proudem. Čím více byli obyvatelé města opilí, tím více jasno měli v tom, kdo za tím vším stojí. Někdo obvinoval sousední země, někdo zase spodinu a jiný naopak bohaté šlechtice. Baltazar se díval z okna své ložnice na legrační pranici, která se odehrávala na konci ulice. Aktéři byli tak opilí, že každý ublížil nejvíce hlavně sám sobě. Jeden z nich se dokonce při pokusu o masivní zvedák mířený na bradu soupeře trefil sám do svého nosu. Doufám, že ten tvůj přítel je stejně dobrý milenec jako ty. Vypadá totiž trochu tajemně. Ozvalo se sametovým ženským hlasem z krásné a zdobené postele s nebesy, jenž stála v odlehlém rohu Baltazarovy ložnice. Oheň v krbu příjemně plápolal a dodával místnosti kouzelný nádech tepla. O něj se neboj, má drahá. Tvoje kolegyně bude jistě spokojená. Navíc nepřijde ti zvláštní, že se bavíme o vašem pocitu a potěšení, když jsem to já, kdo z vás za tyto překrásné služby platí? Řekl s provokativním úsměvem na rtech Baltazar. Mladá dívka se světlými vlasy se uchychtla a dětinsky na něj vyplázla jazyk. Poté se otočila na bok a vložila si do úst hroznové víno. Schválně nechala přikrývku ledabyle odhozenou, aby se svému zákazníkovi opět trochu odhalila. Byla zvědavá, kolik toho ještě tento sympatický muž předvede. Nemusela dlouho čekat. Večer utekl jako voda a odbyla půlnoc. Zaplatil jsi celou noc, fešáku, řekla něžně konkubína. Já vím, ale jsem jenom člověk. 3krát mi to bohatě stačilo. Dost jsem toho i vypil. Odpověděl líně Baltazar a dlouze zívl. Otočil se na bok a během pár vteřin usnul. Dívka chvíli zasněně pozorovala stíny, které v místnosti zápasily se světlem, vycházejícím z příjemně praskajícího krbu. Napila se ještě ze stříbrného poháru a skoro stejně rychle jako Baltazar usnula. Druhý den ráno je vzbudilo intenzivní klepání na dveře. Dívka šla otevřít, zahalena do sametového přehozu modré barvy. Na chodbě stála pohledná zrzavá žena středního věku. Byla celá rozcuchaná, netrpělivá a možná ještě stále pod vlivem nějaké omamné látky. Je to zvíře! Nikdy jsem nezažila tak úžasnou noc. A ještě mi za to platí. Jsem ale šíleně unavená. Musím jít domů. Sejdeme se večer, ano? Vychrlila na rozespalou světlovlásku její kolegyně a vyrazila ke schodišti. Její radostný zpěv byl slyšet ještě z ulice, když procházela pod okny pokoje. Já ti to říkal, je to podivín, ale všechno dělá naplno.
řekl poučným tónem Baltazar a pak se začali oba smát. Měl ji rád. Jmenovala se Envin a byla to jeho nejoblíbenější konkubína. Po necelé hodině se spolu rozloučili a Envin opustila dům vanguardské společnosti. Tak co, chlape, jaká byla noc? Křikl na Morice do růžova vyspalý Baltazar, když ho spatřil snídajícího ve společenské místnosti. No, já jsem měl dobře. Škoda, že ty místní holky tak málo vydržej. Odpověděl s pobaveným výrazem ve tváři Moritz. Baltazarův smích byl trochu hraný, protože sám nechápal, jak někdo může být v této činnosti tak neúnavný. O chvíli později se u hlavních dveří objevil velitel stráží s několika vojáky a rozhlížel se po místnosti. Zdravíčko, co vás sem přivádí, kapitáne? Snad jsem nevědomky neporušil zákon. Řekl trochu rýpavě, ale přátelsky Baltazar a vstávaje od stolu si do úst vložil větší kus zralého sýra. Velitel stráží byl vysoký a urostlý chlap s černým plnovousem. Mohlo mu být tak kolem 50 let a byl znám svou neúplatností. Pravidelně navštěvoval bohoslužby v chrámu Latandera a každý den trénoval s vojáky na cvičišti. Nebudu tě zdržovat dlouho. Přejdu tedy rovnou k věci. Byl jsi spatřen, jak utíkáš od kolbiště v době, kdy někdo po princezně vystřelil šíp. Je ti doufám jasné, že bych tě tím pádem mohl velmi snadno zařadit mezi podezřelé z pokusu o vraždu královské dcery. Teď mi řekni, proč bych to neměl udělat. Řekl statný muž a jeho černé oči se ostrým pohledem zadívaly do těch Baltazarových. Dobrá, povím ti, jak to bylo. Souhlasil Baltazar a po několika minutách vyprávění se dostal k momentu, kdy váhal, zda prozradit úplně všechno. Rozhodl se, že poví vše až na únos jednoho z podivínů a jeho následný výslech. Po skončení svého monologu dal kapitán hlavu mírně na stranu a pozvedl obočí. Je ti doufám jasné, že pokud tam dole nic nenajdeme, bude to pro tebe dost špatné. Položil stručně a jasně otázku kapitán. Ano, vím. Jednejte proto rychle. Mohu poskytnout nějakou pomoc? Opáčil Baltazar. Není třeba. Pokud se ukáže, že mluvíš pravdu a situaci vyřešíme, přijdu ti poděkovat. Pokud ne, výslech tě nemine. Řekl opět přísně kapitán a zavelel svým mužům k odchodu. Moritz postával opodál a už diboval z menšího kousku čerstvého chleba. Rozmístíme hlídky? Zeptal se pro něj typickým zastřeným hlasem. Už tam jsou. Jdeme se připravit. Vojáci mohou situaci podcenit. Ten fanatik tam dole nevypadal, že by neuměl kouzlit. Jejich akci odhaduji na pravé poledne, kdy bude méně lidí na ulici. Odvětil bez váhání Baltazar. Oba se následně oblékli do typických zlodějských zbrojí z tvrzené kůže. Ty byly celé černé a místy zpevněny matnými kovovými pláty či ostny. Takto vybaveni s sebou vzali ještě další 3 muže a přehodili přes sebe běžné měšťanské pláště nijak výrazných barev. Za chvíli dorazili na místo. U oné postranní uličky dostal Baltazar zprávu od svého zvěda, že spatřil několik podivných osob vejít do dveří podzemního chrámu. Většinou to bylo v noci. Baltazar mu pokynul, aby místo opustil a poděkoval mu. Bylo sice teplé období, ale od rána mírně poprchávalo a nebe bylo kvůli mrakům nehezky našedivělé. Skupina zlodějů se strategicky rozmístila a 2 z nich vylezli z bočních ulic na střechy domů tak, aby je z žádné věže nemohl nikdo spatřit. Domy měly různé výklenky a komíny, což se jim náramně hodilo. Odbylo poledne a Moritz zaznamenal pohyb na konci hlavní třídy. Zhruba 2 tucty vojáků běželi poklusem směrem do zapadlé uličky. Královští ozbrojenci doběhli k bráně chrámu a bez většího otálení ji malým beranidlem vyrazili. Menší skupina vedená kapitánem pokračovala dovnitř. Zbytek zůstal střežit venku a 3 z nich zatarasili celkově přístup do uličky. Zloději postávali u jednoho z větších stánků s kořením. Bylo od něj dobře vidět na dveře chrámu. Baltazar přemýšlel nad tím, že někde musel udělat chybu. Celé město znal dokonale.
O opuštěném chrámu se několik let vedla debata na téma, jak by šel prázdný prostor využít. Bylo v plánu tam zřídit nemocnici pro chudé. Vzpomněl si, že před nějakou dobou město prodalo tento podivný prostor neznámému šlechtici ze zahraničí. To byla ta chyba. Přestal se o to zajímat. Byl na sebe naštvaný. Čím byl starší, tím více sám přemýšlel jako obchodník než jako zloděj. Jeho myšlenky přerušil hluk vycházející od dveří chrámu. Skupina vojáků vyběhla ven a jako poslední se objevil kapitán. Obranná formace! Pikeníři dopředu a kušníci za ně! Křičel na vojáky a křečovitě svíral jílec svého meče. Lidé na tržišti se začali shromažďovat kolem zlodějů a nakukovali do uličky. Strážní zaujali bojový postoj, aby dali jasně najevo, že do uličky nikdo nesmí. Několik vteřin poté se dveře chrámu rozletěly na několik kusů. Dva velké pařáty objali vchodové pilíře a na světlo vykoukla bestie, která musela být snad ze samotného pekla. Tvar hlavy trochu připomínal draka a její povrch byl pokrytý tvrdými ostny. Místo očí mělo stvoření velké prázdné důlky, kterými jakoby protékala podivná temná hmota. Tyto otvory kryla pouze průhledná blána připomínající sklo. Pařáty se vřely pilíře a drápy se zarily do kamene. Netvor se od nich odrazil a vyrazil do útoku. Nyní byl vidět v celé své kráse. Tlama, kterou otevřel, byla plná ostrých zubů a od ostny pokrytého krku se táhlo tělo podobné hadovi. Celé bylo pokryté tmavě šedou hmotou připomínající kůži baziliška. Na délku měl dobrých 8 metrů a když se napřímil, byl dobré 4 metry vysoký. Kušníci zahájili palbu, ale šípy se od kůže odrážely. Pouze jeden se zaryl bestii přímo pod tlamu, kde zřejmě bylo slabé místo. To však netvorův útok nezastavilo. Mírně zaklonil svou ostnatou hlavu a pak z tlamy vypustil proud prskající zelené kapaliny. Ta zasáhla 2 vojáky v první řadě. Jejich hřev značil neuvěřitelnou bolest. Kyselina se propalovala jejich zbrojí a za několik vteřin pronikla do jejich těla. Během pár vteřin byli mrtví. Kapitán zavelel k útoku a celá skupina vojáků se s bojovým pokřikem vrhla do boje. Jeden z pikenýrů byl okamžitě sražen pařátem a téměř rozpůlen. Voják, kterému se podařilo velmi šikovně zabodnout kopí pod netvorův krk, nestačil rychle uhnout a mohutné čelisti mu ukously hlavu. Kapitánovi se podařilo dostat za netvora a zabodnout meč do jeho boku. Netvor se ihned otočil a vyplivl menší dávku kyseliny. Kapitán naštěstí hbitě uhnul, avšak jeho zbraň zůstala zaseklá v trupu příšery. Vojáci měli magicky upravené zbraně a dařilo se jim místy kůží proniknout. Bohužel mrtvých stále přibývalo. Jeden z vojáků byl zmasakrován pařáty tak, že z něj vytekly všechny vnitřnosti a končetiny se válely různě po bojišti. Kapitán si uvědomoval, že nejméně půlka jednotky je již mrtvá. Lidé z tržiště se rozběhli po městě a propadli panice. Jeden ze 3 strážných odběhl, aby zavolal posily. Další 2 se dohadovali, zda jít pomoci kolegům nebo raději vzít nohy na ramena. Toho rychle využil Moritz, který mezi tím motouzem připevnil podivný válcovitý předmět na svou stínovou dýku. Byla to válcová výbušnina, která se často používala k ničení slabších hradeb či při těžbě v dolech a lomech. V levé polovině uličky byl stín. Moritz proklouzl mezi 2 strážnými jako duch a ve stínu téměř zmizel. Během boje ho nikdo nespatřil. Netvor nyní soustředil svůj útok opět na kapitána stráží, který zrovna velel na ústup. Pravým pařátem se po zkušeném válečníkovi ohnal a i když kapitánův druhý meč zajel do mohutné pracky, síla útoku byla tak velká, že kapitána úder odhodil o několik metrů pryč. Jeho tělo narazilo do jednoho z kušníků, což vedlo ke zlomení několika kostí v jeho těle. V těžké zbroji vážil kapitán dobrých 140 kilo. Naštěstí ale oba žili.
První k nim přiběhl Baltazar a se zbylými zloději je začal tahat od bojiště k tržišti, aby je ošetřili. Strážní, kteří se před chvíli dohadovali o tom, co udělat, začali automaticky zlodějům pomáhat s ošetřováním kapitána. Zbylí vojáci se o značný kus stáhli zpět a čekali, až jim nestvůra zasadí poslední smrtící úder. Nepočítali však s tím, že do akce zasáhne někdo jiný. Zloděj čekající na střeše měl již nataženou svou kuši a v moment, kdy se netvor napřímil, jej zasáhl do pravého oka. Šipka proletěla do temné hmoty a bestie nepříjemně zařvala. Blána kryjící oční jamku praskla jako skleněná tabule a hmota začala vytékat ven. Moritz momentu oslabení využil a jako stín skočil na netvorův plazivý trup. Našel slabší místo a zabodl dýku, co nejhlouběji to šlo. Knot výbušniny již doutnal. Periferně tuto akci pozoroval i kapitán, který se snažil se zaťatými zuby postavit zpět na nohy. Netvor se začal silně ošívat a rychlým plazivým pohybem couval zpět do chrámových dveří. Zloděj bytě se skočil a nepozorovaně odběhl pryč. Ozvala se ohlušující rána přesně ve chvíli, kdy se bestie ocitla zpět za klenbou vstupního portálu. Kusy podivného těla vyletěly ven a dopadly pár metrů před vojáky. Veliká spodní čelist dosmíkala jako oblázek přímo k nohám jednoho z vojáků, který ze strachu zakopl a spadl na zadek. Části bojiště pokryla i nebezpečná kyselina, která se do dlažebních kostek propalovala a tvořila tak zvláštní doutnající mapu. Exploze narušila i statiku vstupního portálu a ten se celý zbortil. Pohřbil tak i zbytky toho, co z bestie zbylo. Do chrámu se v ten moment nedalo už nijak dostat. Vojáci si konečně mohli oddychnout. Netvor byl evidentně mrtev. Rozezněly se zvony a konečně dorazily i vojenské posily. Bylo už sice pozdě, ale místo se muselo ihned zabezpečit. Ranění, včetně kapitána, byli okamžitě odneseni do Latanderova chrámu. Magie kléru byla na některá zranění jediným možným řešením. Kapitán stráží se ještě na nosítkách obrátil na Baltazara. Děkuji ti. Někdy je dobré vás tady mít. Toho hlavního fanatika jsme nenašli. Možná tuhle hrůzu vyvolal z temnot. Možná to ale byl právě on. Zakuckal se a začal vykašlávat krev. Baltazar kývl na znamení toho, že ví, co chtěl říci. Křiknul na jednoho z vojáků, aby si s transportem do chrámu pospíšili. Poslechli ho. Budu potřebovat novou dýku. Máš v cechu nějakou? Ozval se známý zastřený hlas. Ty se prostě musíš vždycky předvádět, co? Odvětil Baltazar s úsměvem a otočil se na Moritze. Vezmu si ještě kousek tesáku z té bestie a dám to zkoumat k alchymistovi. Sejdeme se v cechu. Brzy to bude stejně půlka města očumovat. Dodal rozhodně Baltazar. Na podvečer se velká část členů celé organizace sešla v jednací hale Vanguardské společnosti. Bylo rozhodně co probírat. Oxa tam byla také a napětě poslouchala vše, co Baltazar vyprávěl. U dlouhého obdélníkového stolu z masivního dubového dřeva seděli všelijací lotři. Od obchodníků a specialistů na vloupačky přes špiony až po asasíny. Všichni pokyvovali hlavami, když poslouchali, jak Moritz dorazil bestii. Vanguardská obchodní společnost si zakládala na jasných pravidlech v oblasti dělení zisku či lupu, vzájemné úcty a vyřizování si účtů mezi jejími členy. Většina podobných guild musela zavádět podobná pravidla a kodexy, jelikož by se jinak všichni členové okrádali a zabíjeli navzájem. Prosperující byli pak ti, kteří pochopili, že pokud budou táhnout za jeden provaz, bude vše jednodušší. Baltazar uzavřel téma bestie z podzemního chrámu a předal slovo samotnému velmistrovi. Ten seděl na opačné straně stolu a vypadal spíše jako diplomat. Oxa čekala někoho více tajemného, ale tenhle muž vypadal dost obyčejně. Dle šatů se mohl klidně řadit do skupiny bohatých měšťanů.
U pasu se mu houpala zdobená dýka a měšec. Prsteny a amulety také nijak neskrýval. Měl hladce oholenou tvář, ostrý nos a vrásčité čelo. Krátké a kudrnaté vlasy s výrazným prošedivěním pak tvořily další zajímavý prvek jeho celkového vzhledu. Hned když promluvil, pocítila Oxa to silné charisma. Jeho hlas příjemně hladil ušní bubínky a společně s nehraným úsměvem předával informace o tom, co se za poslední 3 měsíce povedlo i nepovedlo. Oxa samozřejmě netušila, že některé záležitosti, které se opravdu silně nepovedly, odnese někdo životem či tvrdým trestem. To ji ani ve vteřině nenapadlo, protože to navíc vypadalo, že se společnosti daří. Velmistr vstal ze židle a na to, že mu bylo prý již 70 let, vypadal stále dost při síle a plný života. Situace v Ormiaku začíná být znepokojující. Začal svůj monolog velmistr. Oxa zpozorněla a upřeně se na něj dívala. Děkuji opět Moricovi a také Oxe s její sestrou Lilianou, že se odtamtud dokázali dostat a předat dále informace o tom, co se tam vlastně děje. Máme podezření, že se starosta dočista zbláznil a proto se k celé situaci musel vyjádřit sám král. Část vojska a nejméně tucet kněžích do Ormiaku vyrazí zítra. Pokusí se zbavit město přízraků a moru. My však chceme vědět, co je se starostou a také vystupovat toho hrobníka. To, co mě zajímá, je amulet, který mu umožňuje ovládat či vyvolávat nemrtvé. Rád bych se na něj podíval. Pokud je skutečně nekromantem, bude ho mít určitě u sebe. Baltazar zítra určí, kdo z vás se tohoto úkolu zhostí. Nevím zatím, zda by tamní události mohly mít něco společného s podzemním chrámem zde v Soutoku. Proslýchá se v určitých kruzích, že by se snad stoupenci boha Talose měli znovu scházet a podporovat tak příchod svého proroka. Je třeba mít se na pozoru a stejně jako vždy získávat informace jako jedni z prvních. Dokončil svou řeč velmistr a posadil se zpět na židli. Následně začal rozebírat různé politické vztahy a potažmo i drby, které byly pro společnost zásadní. Oxa vnímala každé jeho slovo, ale zároveň přemýšlela nad tím, zda se zítra opět vypraví k Ormiaku. Něco jí říkalo, že ano. Nemýlila se. Druhý den ráno čekalo na Oxu rovnou několik překvapení. Prvním z nich bylo to, že u snídaně spatřila Lilianu, jak oděná do nových šatů hovoří s Baltazarem a něco mu nadšeně popisuje. Poté natáhla ruce před sebe, zašeptala 2 krátká slova a z prstů jí začaly tryskat plameny. Všichni přítomní se trochu vyděsili a vstali instinktivně ze židlí. Stačí, stačí, volal Baltazar držíc Lilianu za rameno. Ta poslechla a ihned kouzlo přerušila. Baltazar se začal nahlas smát. Ty jsi mi to ale talent. Výborně. Děláš mi radost. Zvládla ses to opět naučit v rekordním čase. Řekl pobaveně a s radostí zároveň mladé dívce, která pochvalu oplatila mírnou poklonou. Oxa si nalila čerstvého moštu a jednoduchým gestem sestře naznačila, že připíjí na její úspěch. Po malé chvilce se obě sešly u jednoho stolu, kde seděl i Baltazar, Moritz a Keldar. Tak vás tu mám pěkně pohromadě, začal přátelsky Baltazar. Do Ormiaku pojedete vy všichni, jak tady sedíte. Normálně bych asi zvažoval, zda tam poslat někoho, kdo ještě úplně není naším členem. Nicméně myslím, že bych Lili stejně nezastavil. Dodal s úsměvem Baltazar a mrknul na Lili. To si myslíš správně. Nebyla jsem zavřená ve cvičební cimře, abych teď dál seděla na zadku a pojídala hrozny. Odvětila s hranou namyšleností Liliana, což ostatní velmi pobavilo. Následně si všichni mezi sebou vyměnili pár pohledů a pak jednotně kývli ve znamení souhlasu. Pro Oxu to bylo po sestřiných ohnivých kouzlech další příjemné překvapení. Měla radost, že má teď takový podstatný úkol.
Nechtěla nikoho zklamat. Poslední nečekaná informace přišla, když Baltazar líčil, jak si místnímu správci majetku Claudiovi přihodila nemilá věc. Nějakým záhadným způsobem se v noci setkal na ulici s několika muži, kteří ho prý mírumilovně přiměli k tomu, aby se nikdy nesnažil komukoli z Ormiaku znesnadňovat možnost zapsání majetku. Má velkou smůlu, že na vyšších místech ho nemají tak rádi, jako některé jiné subjekty místního podsvětí. Nemá se tedy prý ani kam odvolat. Navíc je třeba říci, že Claudius je velice lakomý a proto jeho úplatky mohou být snadno přebyty či úplně odmítnuty. Podle toho, jak ráno vypadal, tak musel po setkání s těmi dobrými muži asi spadnout ze schodů. Možná byl zamyšlený, zpytoval svědomí a nedíval se na cestu. No, takže až se vrátíte, dořešíme to. Nemějte obavy. Je dobře, že je možné i tak tvrdoholavé lidi pomocí hezkých slov přesvědčit. Dodal s lišáckým úšklepkem Baltazar a Keldar se zasmál tak silně, až mu vylétl kousek rajčete z úst na stůl. To dodalo celé situaci ještě korunku. Lily šťouchla loktem do své sestry a netajila radost z toho, co se Claudiovi stalo. Mrzí mě, že si na něm nemůžu vyzkoušet svá kouzla. To by mě asi nesmírně bavilo, řekla Lily a rukou si zakrývala ústa, aby se jí nestalo to samé, co bojovníkovi Keldarovi. Oxa nevěřila vlastním uším. Dříve by Lily neublížila živé duši a teď by chtěla prohánět správce po světnici pomocí magických plamenů. Musela se tomu také zasmát. Vnitru však doufala, aby magie neovlivnila mysl její mladší sestry a nestala se z ní bezcitná čarodějka s kamenným srdcem. Tu myšlenku ale rychle zahnala. Věřila raději tomu, že se Lily prostě rychle učí a začíná chápat, že na hrubý pytel platí jedině hrubá záplata. Po snídani si družina zbalila věci a ve stájích jim osedlali 3 koně. Sestry jeli opět spolu, aby mohla Oxa předávat cenné jezdecké rady své mladší sestře, která sice uměla jezdit, ale bylo ještě co zlepšovat. Mužská část výpravy vyrazila po zuby ozbrojená a oděná do svých oblíbených zbrojí. Moritz dával přednost lehké, zlodějské, které se překvapivě říkalo stínová. Keldar byl zase zvyklý na přímý boj, tudíž jeho zbroj byla zhotovená z plátů a kroužků. Družina vyrazila předpolednem. Projeli městskou branou a k Ormiaku se dostali před smrákáním. Z pahorku u velkého dubu, přes který se vinula hlavní cesta, bylo na městečko dobře vidět. Vypadalo smutně a téměř bez života. Za hradbami na východní pláni budovali vojáci menší stanoviště. Dorazili z nedaleké pevnosti a připravovali se na vniknutí do města. Kněží měli spoustu práce. Vojákům, kterých nebylo více než 50, zajišťovali pomocí svatých symbolů a modliteb ochranu před nákazou a nemrtvými. Sami se pak vyzbrojovali za cílem zneškodnění případných nemrtvých. Moritz na chvíli vyndal svůj zlodějský dalekohled a zadíval se na opačnou stranu města. Z brány vyjížděl podivný vůz. Co tam vidíš? Zeptala se nervózně Oxa. Vypadá to jako vůz naložený mrtvolami. Zřejmě ten zatracený hrobník využil toho, že jako jeden z mála může za hradby a pokusí se zmizet. Odvětil Moritz a stále ještě pozoroval vůz tažený 2 vraníky. Co budeme dělat? Reagovala Oxa trochu rozpačitě. Zabijeme draka v jeho sluji. Já a ty se pomstíme a zároveň získáme to, pro co nás poslal velmistr. Pronesla odhodlaně Liliana. Všichni 3 se na ní otočili a nikdo jakoby nevěřil, že tato slova pronesla právě tato na první pohled křehká dívka. Ano, přesně tak to uděláme. Objedeme město a vydáme se směrem k hřbitovu. Dnes bude svítit měsíc. Mělo by nám to na průzkum stačit. Dodal Moritz a zandal svůj dalekohled zpět do kapsy.
Keldar mezitím vytáhl z batohu bochník uleželého sýra a každému ukrojil pořádný kus. Oxa pak nabídla pro zapití svačiny svůj měch na vodu, ze kterého krásně vonělo červené víno. Sama se napila jako poslední a vše opět ukryla do batohu. Potom všichni naskočili na své koně a vyrazili vpřed.